Milí bratři a milé sestry, vítám vás na dnešních bohoslužbách na druhou adventní neděli a zdravím vás apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho i Pána Ježíše Krista. Setkají se milosrdenství a věrnost. Spravedlnost s pokojem si dají políbení. Ze země vyraší pravda, z nebe bude zhlížet spravedlnost. Hospodin dopřeje dobrých časů, svou úrodu vydá naše země. Před ním půjde spravedlnost a on bude kráčet její cestou. To byla úvodní slova. A můžeme zaspívat první píseň číslo 610. Toužíme si připomenout tvé velké činy a toužíme být jejich součástí. Děkujeme ti tedy, Pane, že zhlížíš na tento svět a dnes, stejně jako tehdy, ti není lhostejné, jak tu žijeme. Děkujeme, že se zastáváš chudáka a vedeš k porozumění. Děkujeme, že vstupuješ do našich zmatených životů
a prosvěcuješ je světlem. Děkujeme, že se s námi setkáváš. Děkujeme, že jsi seslal svého syna, abys nám k tomu otevřel oči a srdce. Prosíme tě tedy, pane, buď i dnes mezi námi. Amen. Dnešní první čtení je zapsané u proroka Izajáše v 7. kapitole verše 10 až 16. Hospodin promluvil znovu k Achazovi. Vyžádej si znamení od Hospodina, svého Boha, buď dole z hlubin, nebo nahoře z výšin. Achaz odpověděl, nechci žádat a nebudu pokoušet Hospodina. I řekl Izajáš, slyšte dome Davidův, což je vám málo, zkoušet trpělivost lidí, že chcete zkoušet i trpělivost mého Boha. Proto vám dá znamení sám panovník. Hle, dívka počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel, to je s námi Bůh. Bude jíst smetanu a med, aby dovedl zavrhnout zlé a volit dobré. Ještě než bude chlapec umět zavrhnout zlé a volit dobré, bude opuštěna země, z jejichž obou králů máš hrůzu. Tolik je slov našeho čtení a můžeme zaspívat adventní píseň číslo 270. Amen.
jako základ kázání. Přečtu text, takový opravdu hodně vánoční, z Matoušova evangelia z první kapitoly, verše 18 až 23. Narození Ježíše Krista se událo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubená Josefovi, ale dříve než se sešli, shledalo se, že počala z Ducha Svatého. Její muž Josef byl spravedlivý a nechtěl ji vystavit hanbě. Proto se rozhodl propustit ji potají. Ale když pojal ten úmysl, hle, anděl Páně se mu zjevil ve snu a řekl: Josefe, synu Davidův, neboj se přijmout Marii, svou manželku, neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchu. To všechno se stalo, aby se splnilo, co řekl Hospodin ústy proroka: hle, Pana počne a porodí syna a dají mu jméno Immanuel, to jest přeloženo Bůh s námi. Tolik je slov našeho čtení. Bratři, milé sestry, slavíme advent, máme druhou adventní neděli. Slovo advent znamená příchod. V tomto případě příchod Pána Ježíše Krista. Ten adventní čas by nám měl sloužit k přípravě na tu vánoční zvěst. Měl by nám sloužit k zamyšlení nad příchodem Ježíše Krista. Co to znamenalo? Co to způsobilo? A hlavně, jaký význam má pro nás, pro naše životy, pro naši víru to, že před 2000 lety se někde v Betlémě narodil malý chlapeček jménem Ježíš. Při tomhle zamýšlení se dnes podíváme na ten okamžik, kdy se lidé prvně dozvědí, že Ježíš už je na cestě. V Bibli k tomu máme dva příběhy. Známý je ten dojemný příběh od evangelisty Lukáše, zvěstování paní Marii, že se stane matkou Spasitele a Pána. Anděl to tam vypráví a ona to pokorně přijímá. Krásný příběh. Dnešní čtení u Matouše něco velice podobného prožije Josef. Také on se dozví, že Marie čeká dítě. Jako první se dozví, že to dítě není jeho, a nejprve se logicky domnívá, že mu byla nevěrná a přemýšlí, jak situaci vyřešit, aby z toho nebyl skandál. A tehdy se mu zjeví anděl ve snu a řekne, ať Marii dítě přijme, že to dítě bude ten, na kterého už celé věky čekají. Zachránce a spasitel poslaný od Boha. Tohle všechno se stane a Josef je teď postaven před otázku, jestli tomu uvěří, jestli tuhle odpovědnost přijme, vezme si to na krk, nebo možná ještě lépe, jestli přijme Krista do domu, do rodiny, do srdce. Je tak vlastně Josef takovým prototypem každého věřícího. Jako bychom se my sami ocitli na jeho místě a byli postaveni před tutéž otázku a tutéž odpovědnost.
dokážeme Ježíše skutečně niterně přijmout. Celá ta scéna je popsána velice úsporně. V podstatě to je pár vět. A velkou roli v tomhle vyprávění hrají jména. V Bibli má každé jméno svůj význam a děti tam málo kdy dostávají jméno jen proto, že by se rodičům líbilo. Naopak často už podle jména zjistíme, co je daná biblická postava zač, její povahu, úkol, názory, víru. Staří Římané na to měli takové úsloví. Nomen omen, znamená to jméno věštva. Jméno v tomhle případě předvídá, jaký jeho nositel bude. Dokonce jakoby přímo předurčilo životní dráhu. I když se nedá úplně dohlédnout, kam až to povede, je to nějaké předurčení. Přemýšlím, jak často se jméno doopravdy trefilo a správně určilo, předpovědělo, a jak často bylo zcela mimo. A jsem v tom trochu skeptický. Ale asi opravdu jméno, jaké člověk dostane, ho aspoň trošičku do života ovlivní. Pro očekávaného spasitele jsou nám oznámena jména hned dvě. Předně známé Ježíš, dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchu. Ježíš opravdu znamená vysvoboditel, vykupitel, zachránce, ovšem ne samozvaný, ale poslaný od Hospodina. V Ježíšových dobách to bylo poměrně běžné jméno, neboť Židé očekávali vysvobození, spasení, záchranu. Jednak na té politické rovině, ale taky záchranu ze zla, z hříchu, který jímá tento svět. A tohle opravdu můžeme chápat jako takové Ježíšovo životní poslání. Je to dáno právě už tím jménem. Opravdu on je, má být ten zachránce, vykupitel a tak dále. Zajímavostí je, že po Ježíšovi se tohle jméno úplně přestalo používat. Křesťané jej svým dětem nedávají z úcty, Židé spíš obráceně. Tak to je to známé jméno. Zazní zde však jméno ještě jedno. Jméno, které mě hrozně fascinuje, už proto, že tak nikdo nikdy Ježíšovi neříká a vlastně se ve spojení s Ježíšem objevuje jen na tomhle jednom místě. To jméno zní Immanuel. A to slova znamená Bůh s námi. S námi Bůh. Spíš než o jméno, jde o výpověď víry. Bůh je s námi a to má Ježíš, ten zachránce, zobrazovat. To má světu dávat najevo. To jméno Immanuel pochází ze Starého zákona a napovídá, že Ježíšovo narození a působení má být naplněním starého proroctví. Přesuneme se proto o pár století dále do minulosti, do dob, kdy ještě existovalo Izraelské království, kdy ještě na trůnu seděli
potomci krále Davida. Jedná se konkrétně o dobu, která byla velice těžká. Boží lid byl rozdělen a topil se v bratrovražedných válkách. Božímu slovu už skoro nikdo nenaslouchal. Jeruzalém byl obležen nepřáteli a vypadalo to, že zanikne. Král Achas horko těžko vymýšlel, jak by své království uhájil. A právě v tu chvíli k němu přišel velký prorok Izajáš se slovem naděje. Král Achas si má od Boha vyžádat znamení. Takové znamení, které bude jednoznačným zjevením Boží moci, ujištěním pro zdrcený lid. Král to však odmítne. Zvláštní věc, člověk by si myslel, že v tak těžké chvíli bude rád za možnost nějakého znamení od Boha. To odmítnutí od krále zní docela zbožně, nechci pokoušet Hospodina. Něco na tom je, chtít po Bohu pořád nějaké důkazy, znamení, ty jsi Bůh všemohoucí, dokaž to. To pán Bůh normálně nemá moc rád. A taková znamení nám obvykle stejně jistotu nedají. Vždycky se dají zpochybnit. Ježíš by řekl, blahoslavení ti, kteří neviděli a uvěřili. Věřit v Boha, věřit Bohu, spoléhat se na něj, to nestojí na hmatatelných důkazech, ale na vztahu, na životní důvěře. Právě tváří v tvář věcem, které se vymykají našemu chápání a nejsou v naší moci. Takže Bůh tyhle důkazy normálně neposkytuje, avšak zrovna v tomhle případě je král Achas přímo Bohem vyzván, aby si o znamení řekl. Mohli bychom asi taky říct, aby si řekl o pomoc. Možná dotaženo ještě dále, aby s Bohem mluvil, aby mu svěřil, co ho trápí, co by potřeboval, z čeho má strach. Král Achas se tu však schová za takovou zbožnou frázi. Budu se tvářit, že ho s tím nechci obtěžovat a udělám si to prostě. A my se dozvídáme, že tohle pána Boha už docela unavuje. Je to pořád totéž docela oblíbená lidská výmluva. Možná by byl radši, kdybychom se aspoň domáhali těch důkazů. Nebo kdyby ta naše přání byla třeba úplně hloupá, leč upřímná, než když s ním nemluvíme vůbec. Když se víra stane jen takovou formalitou, pár naučených frází, navenek to ještě vypadá docela dobře, ale uvnitř je prázdný. To skutečné vězení, které prosakuje celým naším životem, chybí. A to je zřejmě příklad krále Achaze. No, dobře králi, když si neřekneš o znamení, tak přijde samo. Hle, dívka počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel. Tady vůbec nejde o otázku panenského početí, což byl jeden z hlavních problémů teologie celého středověku. Jde o něco jiného. V obleženém Jeruzalém.
Božím lidu, odsouzenému k záhubě. V Božím lidu, kde už pomalu nikdo nespoléhá na Hospodina. Kde se zdá, že tento lid je Bohem opuštěn. Tak přece v tomto všem se budou dál rodit děti, Boží lid neskončí a neskončí ani víra. Protože tahle bezejmenná mladá maminka dá svému dítěti totálně vyznavačské jméno, s námi je Bůh. A to vyznání se ještě k tomu ukáže jako pravdivé. Bůh svůj lid, svou církev neopustil a neopustí, i kdyby to vypadalo sebe více zle, tak s námi je Bůh. To má znázorňovat to dítě, které se narodí. Prorok Izajáš nejspíš nepomýšlel až na narození Ježíše Krista. Nejspíš mu šlo o dítě, které se narodí někdy v následujícím roce, až obléhání skončí. Ale ta věta, tohle proroctví silně zakořenilo. Už protože se naplnilo, a to nejedno. Nemám přehled, kolik dětí se doopravdy jmenovalo Immanuel. Na tom ani nesejde. Podstatné je, že se Boží lid nesčetněkrát přesvědčil, že význam toho jména platí. V sebe větší tísni je Bůh s námi. A tak i v době očekávání a narození Ježíše Krista, i tam se mnozí obávali, jestli nás Bůh nehodil přes palubu, nebo jestli my jsme se mu už příliš neodcizili. A Ježíš celým svým životem a každým slovem ukazuje, že Bůh je s námi. Zazní to na začátku jeho evangelia jako takové předznamenání v tom jménu Immanuel. A zazní to také na konci, při na nebe vstoupení Páně. Já s vámi jsem po všechny dny až do skonání tohoto věku. A tak nás může tím adventním přemýšlením provázet myšlenka, že Ježíš přišel, aby nám ukázal, že Pán Bůh je s námi, že nás nikdy neopustil a stále přichází a na nás je, jestli ho dokážeme přijmout. Pomodleme se. Pane, děkujeme, že jsi přišel, že přicházíš. Děkujeme, že nejsme opuštěni. Prosíme, dej, ať na to nezapomínáme. Ať to dokážeme přijmout, ať tě dokážeme přijmout. Ať se na tebe dokážeme spolehnout a svěřit ti své nitro. Amen. Budeme zpívat další píseň, číslo 261. A z ní zaspíváme prvních 6 slok. Thank you.
přednášel bych v Čínoští od 11 hodin a odpoledne máme preparář bohoslužby ve Vilému. Malči. A chtěl bych vás upozornit na změnu. Příští bohoslužby budeme slavit 12. prosince v 9 hodin v Opatovicích a v 11 hodin v Sázavce. Pravidelná schůze staršovstva nebude. Dětská vánoční slavnost se bude konat 19. prosince v 9 hodin v Opatovicích. V úterý 7. prosince jsou biblické hodiny pro dospělé, a to od 16 hodin v Sázavce a od 18 hodin v Číhošti na obvyklých místech. Jste všichni srdečně zváni na adventní neškoly dnes od 16 hodin do evangelického kostela v Čáslavi. Místní sestra farářka bude mít průvodní slovo, zpěvem nás potěší sestra Monika Petová a doprovázet na klavír bude Jakub Pikla. Jsou připraveny publikace evangelický kalendář a na každý den. Každý výtik stojí, a teď nevím, jsem to z těch faktury sice věděl, ale jsem to zapomněl. Myslím, že jsi říkal 145. 145 korun. Takže každý výtisk stojí 145 korun. Na nástěnce jsou různé pozvánky a informace. Je tam například možnost objednat si oznášek ve formě kalíšku. Pokud budete mít někdo zájem o tyto kalíšky, tak se přihlaste u mě. Nové zpěvníky jsou na faře sboru Horní Černé. Snad je bratr farář přiveze zítra, kdy má pastorální konferenci, že přiveze pro náš sbor ty zpěvníky. Cena nového zpěvníku je 490 Kč. Kdo odebíráte časopis Český bratr, tak si připravte na příští rok částku 350 Kč. Příští týdnu oslaví narozeniny Blažek Vladimír ze Sázavky. Přejeme stálou Boží ochranu a požehnání. To jsou všechno oznámení. Jo, jednou ještě mám jednou oznámení, na to bych zapomněl. Pokud jste někdo byl v Římě a navštívil jste Sixtinskou kapli, tak si u toho filmu připomenete tu návštěvu, a pokud jste nebyli, tak ten film se zhlédněte a uvidíte, jakým způsobem se stalo to, že sochař se proslavil malbou stropu Sixtinské kaple. Dáme to na ČT Art v pátek 9. prosince ve 2015 a ten film se jmenuje Ve službách papeže. Takže teď bylo ještě budu něco doplnit. Já jsem chtěl říct ty zpěvníky, to protokurátor říkal, že je přivezu zítra, doufejme. Jenom jsem chtěl připomenout, že ty minulé bohoslužby z minulého týdne jsem natočil, dnešní taky natáčím, a to pak trochu sestříhám, aby to bylo kratší, ale že pokud jste třeba někdo se minule nedostal do kostela, tak to si můžete pustit ze záznamu. Stejně tak teďka celý advent, kdy se sem někteří neodváží, tak to budu nějak natáčet, aby ty adventní bohoslužby aspoň byly. A budou teda na internetu, odkaz je na našich stránkách webových a to můžete pustit. A je tam i odkaz na videa pro děti. Je tam vánoční video udělané, co jsem dělal před rokem. A je tam video na Květnou neděli, což je teda spíš velikonoční téma, ale ten příběh o příjezdu Ježíše na oslátku se vypráví také o adventu, takže je to taky aktuální. Takže kdybyste chtěli, tak to můžete dětem, vnoučatům pustit. Tak jenom věděli. Ty jsi
se k přímluvné modlitbě. Pane náš a Bože náš, prosíme tě, dávej světu pocítit naději. Prosíme za pokoj a lásku ve světě i v našem okolí. Ať se lidé nehádají a neperou, ať najdou porozumění. Prosíme, otevři oči a srdce lidem lakomým, sobeckým, nenávistným. Prosíme, osvoboď nás od zloby, nepřátelství, nedůvěry, lži a pomluvy. I od manipulace a dezinformace. Prosíme, provázej všechny, kdo jsou v nouzi. Dej, ať se každému dostane pomoci, jakou potřebuje. Prosíme nyní za lidi opuštěné, za lidi bez domova, za lidi chudé, pronásledované, vyvržené či vězněné, za lidi, kteří mají příliš mnoho starostí, za lidi, kteří mají strach, kteří nevědí, jak dál, prosíme za lidi, kterým dochází síla či vůle pro dobrý čin nebo slovo. Prosíme za lidi v izolaci i na jednotkách intenzivní péče. A prosíme také, provázej naše blízké. Zaplaš spory a nedorozumění i přílišné starosti a dej nám prožít pokojné a radostné svátky. A k tomu tě voláme také společně. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš lezejší, dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme naši vinu. A neboď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé jest království, i moc, i sláva, na věky. Přijměme poslání na cestu a také požehnání. Apoštol Pavel píše: Víte přece, co znamená tento čas. Už nastala hodina, abyste procitli ze spánku. Vždyť nyní je nám spása blíže, než byla tenkrát, když jsme uvěřili. Noc pokročila, den se přiblížil. Odložme proto skutky tmy a oblečme se ve zbroj světla. A sám Bůh pokoje bude provázet vaše srdce i mysli v Kristu Ježíši. Amen. A zaspíváme závěrečnou píseň 264 a z ní první tři sloky a poslední dvě. 1 až 3, 8 až 9.